žádnou kapsu. A samotické nevěsty. Alex, jak bys řekl? Ale jo, řekl. Řekl, že vyrábíte, tedy jestli se to tak nazvá. Přesně tak, říkáš to správně. Vyrábíme bonbon. Hodně bonbon, moc sladkých, moc barevných a ještě jiný další dobrý věc. Zatím jsme snad nikoho neotrávili. A co víš, už jsme otrávili úplně všechny, he? Maxi, počkej chvíli. Proč si nepromluvíš s otcem? Nerozčiluj se, protože všechno se dá vysvětlit. Teď není čas!